Ahojky krásky, vítám se dnešního videa, dneska zase outfit, dneska jedu zase, mám jízdy za chvilku, tak si to rychle točím. Nákladňák. A vzala jsem si tady tohleto tričko, to mám teda z Chorvatska, má to krátký rukáv. K tomu jsem si dala takhle svetřík, ten je z CAčka, už mám dlouho, jako už trochu vytáhnej možná, nebo ani možná ne, spíš mačkany. A k tomu jsem si vzala tady tyhle ty mentolový džíny, kalhoty, co já vím. Mají takhle normální kapsy. A jsou teda takový docela jako těsný. Oni jak jsou takový pevný, tak se v tom hrozně blbě hejbe. A no, byl docela porod to na sebe nacpat. Takže jsem takový jako, a já mám ráda takový upnutý, mě se to právě líbí. Takže, a k tomu si vezmu tenisky moje od Nike. Kde je tu mám? Nevím, kde. No, tohle je teda celý outfit, já už musím trochu běžet, takže rychle točím. Tak jo, mějte se krásně, těším se u dalšího videa, ahoj!